Tam defekt nastalo to, že vlastně ten tlak v pneumatice je příliš nízký. Náprava se nám protočila na pneumatice. Je to právě zhruba na 2 hodiny, než uděláte takový defekt, než vyvíjíte duší, protože to jsou dušové pneumatiky. Je to škoda jako... Vidíte, jak ta guma se žvíká. Je to alchymie prostě. Ruda Korytář to byl mistr. Kluci to taky vědí, umí to, ale prostě se nezadařilo. Já jim to řeknu, aby o tom viděli, protože když s tou gumou budou zacházet blbě, tak ji úplně pokazí. Já si myslím, to byl Dušák. Já si myslím, že byl Dušák.